hezkým placu. Yeah, I'm outside in an AMG, right outside, TT, two-turn baby girl, you know me, still with the dogs that I grew beside, all the niggas around me, ride or they die, gotta watch the time cause it's flying right by, I'm outside in an AMG, right outside. Od té doby, co jsme se vrátili ze Slovenska, tak mým snem bylo na to Slovensko se znova vrátit, protože venku a všude je to nádherný a proto jsme zase tady. Tohle je Vila Anna. Za prvý je extrémně levná a je to, ukážu vám to, ale první, co vám chci ukázat, tak je tohle. Vlastně, když jsme přišli, tak nás uvítala tahle milá paní a řekla nám všechno o tom, co tady je a dala mi rovnou tohle, protože jsem ve třeťáku a ekonomii mám a řekla mi, že prej pak budu nejchytřejší ve třídě, tak doufám, že to funguje. Nicméně máme hodně plánů, takže se na to můžeme rovnou vrhnout. Takže naší první destinací jako minule je zubačka, aby jsme se dostali na hřeběnok. Nacházíme se na hřeběnok. Je to hřeběnok? Hřeběnok. Přesně tak. A jsem extrémně rád, že ta mlha padá dolů, protože jsem mohl udělat zase perfektní záběry toho, jak to tady vypadá. A teďka jdeme do Bílkova chata. Bělikova chata. Takže, no, nějak tak prostě. Takže tam teďka půjdeme se napopat a pak jdeme zase někam. Ještě než začneme, tak si musíme říct ale pár věcí. Takže věc, kterou potřebuju nutně říct, je to, že jsem pár věcí vynechal a rovnou vám je řeknu, protože ten první den jsme byli na dost pěkném takovém ledovém muzeu, bych asi řekl. A tady máte pár věcí z toho ledového muzea. Musím říct, že když jsme vyšli ven, tak bylo extrémní vedro. A když si vezmete, že jsme v horách a je extrémní vedro, tak už to nejde trochu do sebe, ale bylo to nádherné. Vevnitř jsme mohli vlastně vidět, to uvidíte samozřejmě, ale vevnitř jsme mohli vidět různé olympijské hry, takže snowboarding a tak dále. Co jsem neviděl, ale nejsem se tím jistý, jestli jsem to přehlídl, byl hokej. Ten jsem fakt jakoby nikdy neviděl. Ale jinak jsem viděl vlastně prakticky úplně všechno. Ale věc, která se mi líbila asi nejvíc, byl ten zámek, který samozřejmě máte znova tady, ale ten byl úžasný. Velký. Takže, protože je venku hnusně a restaurace jsou jakoby plný, tak si půjdeme udělat vlastní jídlo. Yeah, I'm outside in an AMG, right outside, TT, two-turn baby girl, you know me, still with the dogs that I grew beside, all the niggas around me. Druhou věc, kterou jsem taky zapomněl zmínit, je to, že jsme navštívili jedno muzeum, protože v ten den bylo dost hnusně a pršelo, tak jsme se šli podívat do muzea. A to muzeum bylo nádherný. O čem to muzeum vlastně bylo? Bylo to příroda a věci, které se nalezly v Národním parku toho Slovenska. Mezi to patřily samozřejmě medvědi a různý zvířata, které tam jsou, anebo spíš byly, anebo různý náležiště. Další věc, která tam byla, tak jsou horolezecké věci, ale ty myslím, že ani nemám, takže pokud ano, tak vám je sem samozřejmě hnedka dám. Ale věc, která se mi líbila asi úplně nejvíc, je to, že to muzeum bylo extrémně realistický, protože medvědi, zvířata, které tam jsou, byly tak dobře naaranžovaný, že to vypadalo jak reálný. Věc, která se mi třeba nejvíc líbila, byl orel, který prostě byl.
který byl krásně nasvícený, takže vám z toho jsem samozřejmě dám i nějaký video nebo fotku. A asi jedna z nejlepších věcí byly ty zvířata, ty se mi líbily prostě nejvíc. Jo, to bylo naaranžovaný krásně, udělaný krásně. This one is for you. You know just who you are and what to do. Now I can. She's alright. But any ego's just didn't lie. Just stop you in your life. Some people smiling up at Právě jsme na Štrbském plesu a stojím jakoby na vodě. Tady kolem je nic. A můžete vidět, protože tady je hrozná mlha. A tady nic není, tady je jenom voda. Takže hodím se vám něco, co tady bylo dřív, ale teď je tady jenom voda. Mizím tak rychle, že se Yeah. I'm outside in an AMG, right outside. TT, two-turn baby girl, you know me. Still with the A věc, která mě štve asi nejvíc, je to, že venku je mlha. Takže není vůbec, ale vůbec nic vidět. A my už jsme pouze doma, nebo jakoby na té chatce, bytu, nevím. A dneska už jedeme přímo domů do Česka, takže doufám, že se vám Slovensko líbilo a my se uvidíme u dalšího videa a zatím. Čau.